Pardon, ale takže se musí o těch věcech jednat. Ale vy nesplňujete tu základní podmínku stanov, že s vaším členstvím nesouhlasí vaše bývalá domovská organizace. No ale o těch věcech se musí jednat, to je všechno. A pane redaktore, pokud nemáte nic jiného k tomu, tak já bych přešel meritorně k těm věcem, které jsou zajímavější. Mě tohle to upřímně řečeno, co je ve stanovách, tak nezajímá. Jestli budu členem, dobře. Když nebudu členem, tak taky dobře. Pojďme se bavit o politice. To nezmění vaše rozhodnutí, když pražská krajská organizace... Znova opakuju, pojďme se bavit o užitečných věcech. Pokud se nebudeme bavit o užitečných věcech, tamhle jsou dveře a já odcházím. Počkejte, pane Paroubku, to je přece zásadní věc. Takže nasledanou, pane direktore. Vy nechcete odpovídat na otázky Českého rozhlasu, které souvisí? Já nevím, proč bych odpovídal na vaše otázky. Já chci odpovídat na politické záležitosti a ne tyto záležitosti. A to osobní. Nejsou politické záležitosti? Vy to přece souvisí s tím nějaké kroky, které budou následovat. Dámy a pánové, Jiří Paroubek, bývalý premiér, bývalý předseda ČSSD, odešel ze studia, byl hostem Interview Plus Českého rozhlasu Plus.